Zeptám se vás na jednu otázku. Skákali jste někdy z letadla s padákem? Nebo taky můžete skákat bez padáku, to je na vás, ale to byste asi nenapsali žádný komentář, že? No, já popravdě v realitě jsem nikdy z letadla neskákal a proto jsem se rozhodl, že si tady vyčkám tuhle tu krásnou frontu, abych si vyskočil z letadla. Co tady sakra dělá Bacon Boy s hubenou nohou a je vysoký jako kráva? No, na tohle jsem se ještě úplně nezvykl, že vlastně tady se připojují fakt zvláštní lidi a nechci si to přidávat do oblíbených. Chci si skočit prostě z letadla a bye bye. Bye bye. Tata. Doufám, že mi dají ale padák, protože jako jestli mi nedají padák, tak tohle je vlastně poslední video a vlastně ho ani nikdo nebude moc sestříhat, takže ho v životě neuvidíte. Takže nevím, proč to říkám. No, samozřejmě máme tady opět takovej čekací simulátor s tím, že vyděláváme peníze, za ty peníze si potom můžeme vlastně kupovat místa a jelikož jsem na 16. místě, tak se trošku posuneme a dopředu dostaneme se na... Je, to šly mi peníze, sakra, dostal jsem se na 6. místo, což není vůbec špatný a prošlej týpek prostě... On předběhl všechny a šel skočit s padákem, teda z letadla, bez padáku, teda s padákem, já nevím. No, myslím si, že tohle bude trošku jednodušší než Shrek, protože u Shreka jsem čekal fakt extrémně dlouho a no, uvidíme. Hele, co tady vůbec máme? Máme tady nějaký troleníčko trolení, ale nic z toho mi nepřijde vůbec jako nějak záživný ani vtipný, takže to asi nechám bejt. Víte co? Já dneska chci prostě skočit z letadla a nikdo mě nezastaví. No dobře, možná peníze mě zastavěj. Teďka jsem z Bacon Boye, který je vysoký jako kráva v sobě, což nevím, jestli se... co se stalo? Tady někdo lítá na duze? Takže tohle se možná stane, když skočím s padákem. Teda s padákem z letadla, já ještě nevím, jestli vůbec dostanu ten padák. Víte co? Já se tady nakoupím, se... Já nic nevidím! Teď co se tady sakra děje v té hře? Ona má meč, ta holka. Ne. Nezabíjej mě hlavně, prosím tě. Hele, já jsem hodnej. Hele, dokonce tady mají nějaké odměny, ale musím lajknout jejich hru, víte co, já se nenechám vydírat, kašlu na vás, žádnou odměnu od vás nechci, ale trošku mě štve, že jsem na 7. místě, já bych rád se dostal, kde to vůbec jsem, jo, jsem na letišti, nečekaně jsem na letišti, když potřebuju nastoupit do toho letadla, ze kterého vyskočím, že jo. No, jelikož už vydělávám fakt málo, tak jsem se tady zasekl na 6. místě, což není úplně ideální, že jo, hele, jsem na 5. místě, top 5 věcí, chápeš, ty videa, top 5, no. Hele, ale dilda, no hele, ale dilda 229228 už je úplně vepředu, už má padák, počkat, měl batoh. A buď to byl batoh někam na výlet, jako na tundr, sakra, říká se tomu tundr, doufám, tundr, dobře, nebudeme řešit, že jsem řekl slovo tundr, ale říká se tomu, ne tundr, když, ježiš, ne, už to nebudu říkat to slovo, vy mě ukamenujete v těch komentářích, ale podle mě se to říká, když jdete nikam prostě na výlet, ale možná úplně ne a možná kecám blbosti, to nevadí, jsem na 3. místě a vypadá to, že se za chvilku možná podívám na letiště a vyskočím z letadla. Hele, druhý místo. Potřebuji 5 milionů, abych se dostal na číslo 1. To jsem nečekal, že to půjde takhle rychle, ale upřímně si vůbec nestěžuju, že jo. Už jsem první a za 10 sekund skáču z letadla. Hej, tak musím říct, že tohle byl asi jeden z nejrychlejších čekacích simulátorů. Já jsem myslel, že mám knír a ve mně stojí holka. Už nestojí. Počkat, můžu jít dovnitř? Enter, dám enter. Proč to nefunguje? Halo? Hej, můžete mi vysvětlit? Mně nefunguje enter. Ne jako enter na klávesnici, ale enter tady na to klikám. Kámo, prosím, jak si na to letiště, můžeš mě tam laskavě pustit? Já na to klikám jak blázen, už prostě bych mě tam měli pustit, ale hej, oni mě tam prostě nechtějí pustit. Počkat, něco se stalo. A, letím, to je dokonce stíhačka, to není ani letadlo normální. A vyskočil jsem a mám padák. Počkat, tady já sbírám jaký expy. Dobrý. Hej, já jsem ten nejlepší skokan z letadla, dobře, to jsem minul, to jsem neminul, dobrý, potřebuji sbírat expy, abych měl co největší level, dobrý, ne, to jsem minul, sakra, dobrý, mám to, tohle chytni a otevře se mi doufám padák, tohle ještě chytnu, mě se neotevřel padák, ale přežil jsem. OK, no tak dobře, přežil jsem, aniž by se mi otevřel padák, to jsem upřímně vůbec nečekal, ale kde to vůbec jsem? Jsem spadl na heliport, kde by měly přistávat helikoptéry a ne stíhačky,
což je docela zvláštní. Musím říct, že tohle mě moc neuspokojilo, protože jsem čekal trošku více akce a musím říct, že ten Shrek byl o dost zábavnější. To, že mi tady teďka nabídli... Počkej, co mi tady, můžu si to vzít? Jo, nabídli mi tady to, můžu tady teďka lítat, skvělý, můžu lítat. Co mi tady ještě dáte? Mě by hrozně zajímalo, jestli si to vezmu, tak jestli mi to nechaj. Ale je super, že vlastně já teďka můžu vzít létající koberec jak Aladin a můžu se jít podívat na to letiště, kde ty lidi čekají a můžu se jim aspoň vysmát, když už teda nic. Nazdar, čau, čau lidi, heleme se, podívejme se. Hele, víte, co bych nechtěl? Nechtěl bych tady čekat na konci na letadlo, který je pěkně trapný a ani se vám neotevře padák, protože mám debilní batoh na čundr. Na tundr? Počkej, to je čundr! Teď mi to došlo! To není tundr! Nebo co jsem vůbec říkal? Ne, počkej, tohle je docela trapná situace, protože teď jsem si vzpomněl, je to čundr. Nevím upřímně, co jsem říkal předtím, ale zapomeňme na to. Kdokoliv se mi vysměje do komentářů, tak si mě nepřejte, protože tohle byl velký fail a mám pocit, že se říká, že se chodí na čundr, ne na. Nevím, doufám, že jsem říkal tundr, protože jsem říkal tundr, tak se pěkný jeli to. Tundr. Sakra. Říká se tomu tundr, doufám. Tundr. Dobře, nebudem řešit, že jsem řekl slovo tundr. Ale dobrý, hele, můžu se tady smát lidem, ha, můžu tady taky lítat na koberci, můžu se vám takhle smát, ha, nechtěl bych, no jo, no, ale, jakože já se jim sice směju, ale vlastně nemám proč, protože jsem tím letadlem letěl taky, skočil jsem a ani se mi neotevřel padák, což nevím, jestli bylo úplně správný. Ta holka má tetování na zádech, má tam nějaký hvězdičky, se tady můžu podívat na skiny, co tady ty lidi mají, tenhle má ještě halloweenský nějaký. A teďka nevidím vůbec nic, protože týpek to tady osvětlil. Hele, v pohodě tady má nějakou helmu, no tak tohle je extrémně hnusný skin, bude přeplácaný. Jo, některé ty skiny jsou zajímavý, tady má týpek preclík na zádech, tady dokonce nahej týpek, co se na mě podíval. Zajímavý, no, jakože čekal jsem ten, počkat, co? Přišel týpek, co narval hlavu do obrazu, já tomu úplně nerozumím tady, co se sakra děje. Ještě, že za sekundu jdu pryč. Počkat, co? Já jsem se připojil k té frontě těch lidí a za mnou je Deadpool, co se jmenuje Mario. Já už tady tomu fakt nerozumím. Víte co, ale zajímá mě jedna věc. Zajímá mě, jestli ten padák se mi měl otevřít a nebo ne. Takže víte co, já budu takovej frajer, že vyčkám frontu a vyskočím z toho letadla ještě jednou. Co myslíte? Já si myslím, že to je dobrý nápad, ale budu potřebovat takovou pomoc. Dejte like na tohle video a napište do komentáře letadlo. Každý, kdo napíše letadlo, tak budou srdíčko na komentář. Co vy na to? To zní fér, ne? A jestli tam budete psát tundr nebo čundr, tak žádný srdíčko nedostanete. No tak to teda ne, mi tady nebude předbíhat nějaká husa. Tam to jdu. Já jsem se tady zase... Já jsem chtěl předbíhat a já jsem tady se zasekl. Já jsem se tady zasekl za zátarasou. Jo, dobrý, takže já jsem si tady koupil, já ani nevím, kolik já tím mám místo, protože já jsem se tady zasekl. Tohle se reálně může stát jenom mě, ale dobrý, už stojím na svém místě. Jsem zase za tou husou? Hej, ta husa mě začíná pěkně štvát, takže já ji předběhnu a vůbec se s ní nebudu štvát. A zase, hej, oni všichni předbíhají. Proč mi přijde, že teďka je to o dost těžší než předtím a můžu si dát kolu? Hej, ta kola mi ale dává peníze, ne? Ne, nedává, to jsem si jenom myslel naivně. Já jsem si myslel, že když vypiju tu kolu, tak mi to pomůže, ale nepomůže. Já ani nevidím, protože tady furt lítají s těma kobercama, ale zase jako, já jsem to dělal taky, takže počkat, tady je, ale já jsem myslel, že mi dají aspoň spin nějaký, že bych si tady zatočil nějakou odměnu. Ale nemůžu. Víte co, já si koupím jeden spin a budu doufat, že ten spin mi teďka. Počkat, co? Hej lidi. Hej, já jsem si koupil spin a oni mě okradli. Hej, ono mě to skemlo. Já jsem žádný spin nedostal. Tohle je nejhorší hra. Já bych tohle video měl pojmenovat. Hraju tuhle hru, aby vy jste nemuseli, protože tohle je skem. Dívejte se, já jsem si koupil za 19 Robuxů jeden spin. Dostal jsem ho? Nedostal. Hej, tak tohle je nejhorší poděl, co jsem v životě zažil. Jo, dobře, to zase přáním. Jakože tohle se děje docela často v těch Robloxových hrách, že byste si něco zaplatili a vlastně ta hra vám to vůbec nedá. Schválně mi napište do komentáře, jestli se vám to někdy stalo, ale já vsadím krk, že určitě jo, protože Roblox rád podělává o Robuxy. Doufám, že mi teďka za to Roblox nezabanuje, neřekne, že ty nás tady pomlouváš, ale je to pravda. O můj bože, jsem na čtvrtém místě.
pátým. Já vždycky řeknu, na jakým jsem místě a ono mi to posune dozadu. Tohle to je pěkně nefér. Napiju se koli. Tak, napiju se koli, koupím si tady místečko, čtvrtý místo, paráda. Teďka mi zase. Hej, ta husa! Je to vůbec husa, nebo je to husa, že jo? Ta husa mě předběhla. Ta husa mě předběhla. Počkej, nemá na zádech napsaný Ronaldo nebo něco, že ne? To už by bylo trošku moc. A husa za hulku bude skákat z letadla. To jsem ještě teda v životě neviděl, že by husa skákala z letadla, ale v Robloxu, jak všichni víme, se může stát úplně cokoliv, že jo? No, je to jasný. Jsem na druhém místě. Počkej, teď jsem to řekl a fakt jsem na druhém místě. 30 sekund a jdu skákat z letadla. Lidi, držte mi palce. Sice teďka jsem bugnutej v Bacon Boyovi, ale to ničemu nevadí. Ne! Oni mě předběhli! Jak jste si to mohli sakra dovolit, co na druhém místě? Hej a dost, vraťte mi okamžitě zpátky, tohle se mi přestává líbit, napiju se koli, zaplatím si tady, Julej, zaplatím si tady zase, o, pojď, můžu tam, yes, já jsem to dokázal, lidi, dokázal jsem to po druhý a teďka budu skákat a zkusím toho vzít co nejvíc těch checkpointů, teda checkpointů, těch bodů. Tak co, vyskočím z toho letadla nebo ne? Halo? Kam letím? To letím někam na dovolenou na Havaj, ne? Co se děje? Lidi, já spadnu s tím letadlem, co to je? Můžu? Hej, oni mě nechtějí vyhodit z letadla. Oni mě nechtějí vyhodit z letadla? Kam to letím? Dobře, tak tohle jsem nečekal. Počkat, já furt letím a nevím kam. A to letadlo se strašně třese, nebo tryskáč, nebo co to sakra je za letadlo. Hej, můžete mi laskavě pustit? Hej, oni mě nechtějí pustit z letadla. Oni mě reálně nechtějí pustit z letadla. Já tady čekám tak dlouho na můj druhý pokus a oni mě zamkli v letadle. Tak to není normální. Tohle není normální. Já nevím, kam letím, lidi. Prostě já někam letím. Já nevím. Teďka se podívejte třeba z okna, podívejte se na oblohu a třeba tam poletím. Třeba mi můžete zamávat. Já totiž. Počkej, ty lidi ale padají z toho letadla. Hej, oni mě tam zamkli. Oni mě tam mě uzamkli. To není normální. Víte co, já na tuhletu leteckou společnost podávám trestní oznámení, protože mě uzamkli v letadle. A doufám, že teda neskončím někde na nějakým ostrově a tam mě nebudou mučit a pak mě tam sežerou lidožrouti. Já nevím, prostě já tady čekám na tohle. Paráda. Tak jo, tak já letím, tak čau.